Sbírku olejomaleb a grafik Ivy Hitnerové, která představuje běžný, ale zároveň klidný život Pražanů v dobách minulých, mohou zájemci obdivovat v galerii Novoměstské radnice. Hlavními motivy obrazů jsou známá místa naší metropole. Já jsem naštěstí zažila Prahu ještě za minulého režimu, kdy zdaleka nebyla tak jako upravená, dokonalá, ale všechny ty oprýskané uličky, kde je dnes samý hotel a takový, tak měli svoje zvláštní kouzlo právě té neudržovanosti a myslím, že o to víc byli romantičtější. Mně se líbí moc, já mám hrozně ráda takový naivní obrázky a je to takovou krásnou náladu to dodává. Celá ty Prahy je tady krásně vymodelovaná. Mně se strašně líbí ty linie, jednoduchý, působivý a to, že je tam ta první republika, a i ta móda, elegance a to všechno. Obrazy s nádechem romantiky a nevinnosti zobrazují i významné české osobnosti. Pozornému návštěvníkovi tak neunikne například Jan Werich, Bohumil Hrabal, Božena Němcová či Emma Destinová. Mám tu často na obrázcích svoji oblíbenou Emu Destinovou v nejrůznějších situacích, například na lodičce, protože Emma Destinová byla vášnivá rybářka, je vlastnila jeden z prvních rybářských lístků u nás, ale stejně tak byla vášnivá automobilistka. Výstava, která představuje tvorbu Ivy Hitnerové za posledních 20 let, je pro zájemce přístupná do 20. ledna.